Štěná ne. Nikdo nebude skákat sama, to má instruktora. Já jsem vlastně zapomněla, tam mám ještě jeden. Počkej, vydrž. Já jsem ještě zapomněl na jeden. To je tvůj. A rozbaluj. Gavino, vy jste teda střelený. Víš, co se stane, když skáčou? To se stane. To budu vidět na videu, jo. To se... Je, to je Ze 4 kilometrů skáčeš, letíš tam nevím kolik. Já se určitě zabiju. To si tě určitě někdo přivážel. A co tohle je? To tam s tím mám To je jenom jako, aby se věděla, co to je. To musíme pak vybrat nějaký dobrý. A jak dlouho mi to platí? Něco ti vypadlo? Co to je? Taky moletí. Poletí spolu. Hele, on zřejmě chce tady potřebovat bara. Asi počítáš, že tady po vás zůstane. Ty jo. Blázen, ne. A to letíte ve stejný den, jako jo? To letí spolu. Jo, ty moji dělají. Nemáš za co. Jo. No to je mazec. Tak to se vzdává. Kdo doletí dřív, ty A to máte na datum už nějaký? Rychle, to asi ne. To musí